To je určitě kvůli Pavlovi. To každopádně. Co zase? Takže mluví jako metla a má něco proti mě, to je prostě metla na lolko. Ahoj Štěkánko. Ahoj. Už, co vytáhneme za Champion Pool? Pavle, musíš vytáhnout svoje nejlepší. Napsalo nám to, že máme velký skill gap. Někdo tam má hrozný echo, by the way. Což mimo jiné teda znamená, že nás to bude mečovat podle nejnižšího Ela, ne podle nejnižšího. Takže budeme hrát proti lidem jako z vyšších divizí, než mají kucí snad. Takže to musíš vola vysmurfit, Pavle, rozumíš? Aha. To bude tvůj životní zápas tohle. No tak proto jsem vzal Kamil, že jo? To Pavel dostával i v Silveru, když hrál se mnou. Pepo, drž hubu. To je zní jak takový ten nasraný dědeček, který mu přijdeš na návštěvu. Jo, to je můj děda. A ještě nám bude vykládat, jaký to bylo v první sezóně. To všechno bylo jinak. Jdi tam Jone. Pepo, stáhni to, Pepo. Jdi tam Jone, jdi tam Jone. Pepo, Pepo, zdrhej Pepo. Jasný ne. Mám jenom tuhle, dál se nedostanu. Prostě ní máme. Aha, já jsem položil do prostředka. To je blbé, co neví, jak se traduje. Počkej, za chviličku budu mít... Nemá Ečko, Caitlyn. Pozor, aby nenaportil ten Malphite taky, jo? Ne, on nemá teleport, on naportil na linku. On je beta samec. Okay. Oni ale dál nepušujou, oni asi půjdou reset. Ježišmarja, já mám asi taky špatný zprávy, no. A tady mám Gravese a freeze mi to pod turretou. Hele, ty bych to mohl vidět. Hej. Ježišmarja. Počkej, už to vy... můžou se rozhodnout! Já myslím, že buď nás slyšej, kámo, anebo nemají v plánu riskovat život. Ale tady Grace. Jonáš tady taky není, jo? Máme nastavený slow push, já budu muset reset slow push, já budu muset reset, když mám špatně nastavenou linku. Může mi někdo přijít teď na pomoc? My na tom ztratíme hrozně moc. Budeš moc z báze dávat teleport teď? Z báze jo? Já prdělme. Jo, tak proti co nejdřív. Dostáváme vizuní, no. Počkej, ale to se staví na tu kabilu. Měl stůl. Oh no. A tam nemůžu portit. Proč tam stojí? Pozor. Jde mi Jonáš, Jonáš jde jaký, Jonáš jde dozad, Jonáš jde dozad. Prděl. Ezo. Já jsem nečekal, že Peťa bude tak dobrý, no. Tak budeme to hrát takhle. Budeme se střídat po slově. Já vám řekl pomoc. No, dopiče. A my tady pušuje strašně, no, tak můžu si pomoct. No, tak my first break. Pomoc, ne. Letím tam. Aha, ne, on ztratil věž, to je houskař. Tak já nevím, jako nejdřív upozornění, já nebudu to dělat. Zastav Heralda, ne? Co děláš? Ne? Proč jsi šel back? Protože mě dajnou, ten Graves tam, vole. Jo, Graves tam není. Vidí? No ty byl za rohem, tam čekal. Vole, nehádej se mnou, já jsem dvojnásobný mistr České republiky. A ty seš stříbrnej. Už to vytáhl. Jaký máme čas? Tak udělej. 23:20. To bylo docela dobrý dneska. 12 minut a 38 vteřin ve hře. Dneska je to docela dobrý čas, Pavle. Zlepšuješ se. Ale já to říkám ironicky. Tak. Tak mi taky. Vybej ti koblihu, Pepo. Aha, tak nic, no. On si tu kobliu schovával pro mě. Ježišmare, hezky. Kurde. Počkej, to je bum. No jo, a ještě tam pouknem, vole. Ano. Urtina na pána, ne. Bůh přichází, slyšel ale jsem bůh. Pavel tam portí mezi čtyři. Ty vole, tady zabíjí ten. Zabíjí všecky. No vidíte. A tu Caitlynu taky. Už jdu, ona si myslí... Ona si myslí, že mi uteče, ale... Aha. Portík, ne? Aha. To je mrtvej. Nádhera. Jasný, ne? Hehehe, trouba. Aha. Ty vole, stih tak jsem to. Tak řeknu, že tady mám free kill. Za deset je baron, ty vole, nice. No, vlastně já tě dožil... Už ho beru pomalu, Pepo, neboj, už ho beru. Nice. Nezlob. Nemyčte fakt zajímavé na dvou itemech, no. No. A už dám se teďka. Tak jedna vyšte, tam jsem chodím vyšte. Oči, dvojnásobnej mistr, podívej. Měl jsi nějaký teamfight, než nás vymrdaj. Jdete ty, kundo. To bylo milé, to bylo od srdce. Tak on je tady srovnává s Gargamelem, ty vole. No kde máš u mě pivo, kurva. Hele, oni dávají teleport na bot, co je? To je nelegál.
Malphite ještě nemusí mít účko, nejsem si jistý, jestli mají ještě najde Harvester. Je to Malphite, to Malphite, to Malphite, to Malphite, to Malphite, co tam děláš? Kepánka to přecítila. A do prdele, já umřu. Kurva, jsem to nevyžral. A, dobrý. What? Kam jdou? Jasný, ješu, tady jste. Peťo, tak řekni, že tam máš tejpky, co mají málo HP a já to seberu, ne? To jsi mi to vyžral! To jsi mi já jsem tě zachránil! Co kecáš? Počítejte mu někdo ty mistu tý kvečka, ty vole. Vždycky čekám, že něco tam jako poumírá. Že to jenom klínuju a oni tam vždycky jsou všichni. Ale já jdu z flanku. Je, počkej, kde je Varda nějaká? Kurva, to je jeden. Kurva! To je na hovno tohle. Aha, pěkný, kurva. Jsem tam šel moc brzo, jsem nevěděl, kolik to má HPček. A to je docela rovnochodec, ta Caitlyn. Dobrý. Dem. Hezky. Kde je ta Barona? Ace, dobrý, jdeme Baron, no. Okay, nice. Hezký, dobrá pěkný práce, týme. Vyhledávám osamocený cíl, bacha. Ty vole, škoda. A kurva. Tady ona je. Potřebuji dohealovat těma kvéčkama. To je dobrý jumper, aha, ta Camilla, ty vole. Ani nebylo potřeba, jsem ho zabil v letu. Oh, ne. Můj bože, ty lázy, ty to bolí. Proč to hraju na tom mobilu? Je, hele. Je Grace, já do něj kopnu. A nic nevidím, jsem krátko, dobrý. Ten drak, jo. Nemají junglera, ale takže... Nemají junglera a mám teleport, no. Ale jsou tam všichni. Já, můžeme to kontestit. Opatrně jenom na malfightu, ty jinak jsou bezbraní. Herďa dozad, ich kome. Jsem nestíhá dát ani ulti, nic. Malfight dal účko? Tohle není dobrý. Jo, Malfight nemá účko. Dal Malfight účko? Jo, nemá. Ok, nice, tak nice. Dobrý trade zase, pěkný pepo. Pokračujem. Kurva, se furt nemůžu hejbat! Nice. Tak to je přesně to, co oni chtějí, že jo? To je, že už sama hrát hokej. Jde to draka, jde to finishnout. Finish. Jde to finishnout spíš, ne? Finish. Pefontánce? No jo. GG. Dobrý, děkuju za hru, kluci. Já budu pro dnešek končit asi už. Můžeš mi vysvětlit, co tohle kurva je? Vidíš snad, že Gargamel má někde kapuci? Já mám kapuci, lezou mi z toho vlasy a ty mě srovnáváš s nějakým plešatým pánem.